úplné vyholení u kluka nebo kudrnatý pindík? Kudrnatý pindík! Hele, kluci, takže první otázka. Hodná holka, s kterou budete mít věrnost, anebo zlá holka, s kterou budete mít super životní zážitky? Co je věrnost? Holka, se kterou budu mít věrnost. Co jsou věrnosti? Věrnosti? Hodná holka a věrná celý život. Nepodvedej tě, nikdy. Jakože nebude prdělením? Nebude, nikdy. To nepotřebuju. Ať prdělství to má se kterýma chce holku a super zážitky? Já jsem hodný kluk, jo. Okay. Dobrý den, mladý muži. Dobrý den. Já jsem tady přítel, jsem někoho pěne. Mám dvě otázky. Ano. Hodná holka, která ti bude věrná celý život, anebo zlá holka, která se teda budeš mít zážitky super. Za B. Pojď, Ráďo, pojď. Za B. OK. Dole. Takže mám dvě otázky. Hodná holka, která ti bude věrná celý život, anebo zlá holka, se kterou začínají v zážitky? Tomáši! Zlá holka. OK, prso nebo to? Takže mám tady první otázku. Radši bys hodnou holku, která ti bude věrná, anebo holku, která bude zlá a budeš mít tady dobrý zážitky životní? Pověř. Zlou holku, která bude mít hodné zážitky. Zlou holku, se kterou budeš mít hodný zážitky? Ne, dobrou holku, která bude mít neslušné zážitky. Jo, no dobře, to je trochu jiná odpověď. Radši bys hodnou holku, která ti bude celý život věrná, anebo zlou holku, se kterou budeš mít super životní zážitky? Asi hodnou holku. To je vše? No, tak okay. To byly dvě možnosti. Ne? Dobře. První otázka. Vybral bys si hodnou holku, která by ti byla vždycky věrná, ano. Anebo holka zlá, se kterou bys měl super životní zážitky? Asi hodnou holku. A proč? Proč? Protože věrnost je důležitá a důvěra, takhle ve vztahu. Správně. A teďka holka, která by ti byla věrná celý život, hodná, anebo zlá holka, která by tě podváděla, ale měl by si super skvělý zážitky s ní? Hele, do 30 je mi to tak nějak jedno, ale pak chci holku, která za to bude stát. Hej, ale to je úplná. Chápu. Děkuju, kluci, mějte se hezky, super rozhovor, díky. Čau.